Již 5. rokem naděluje časopis Maminka vánoční dárky svým čtenářům s více než měsíčním předstihem. Součástí listopadového vydání jsou totiž slevové kupóny do vybraných kamenných prodejen a e-shopů po celé České republice. Do akce Nákupy s maminkou je zapojena řada obchodů, které uspokojí nejen naše nejmenší, ale nabízeným zbožím udělají radost i ostatním členům rodiny. My jsme se štábem vydali do Malvíka, známého obchodu s dětským zbožím. Renata, všimla jste si změny? Je tady dnes více zákazníků než v běžný pátek? To jste si možná všimli taky, že je tady zákazníků opravdu hodně. Nejvíc jich bývá teda první den akce, dneska už máme druhý den, takže není to tak jako včera, ale je to samozřejmě mnohem víc než běžný pátek. Když jsou nákupy s maminkou, samozřejmě vyhledávají to nejdražší zboží, na kterém se nejvíce ušetří, to znamená kočárky, autosedačky. Je tu čilý ruch a velmi příjemná atmosféra. Je vidět, že se řada maminek i tatínků rozhodla nakoupit vánoční dárky a nejen je právě o tomto víkendu a využít slev určených pro čtenáře časopisu Maminka. Dobrý den, vy se účastníte poprvé nákupu s maminkou? Ne, účastníme se vždycky, protože maminku máme předplacenou, takže o tom víme vždycky, takže se jdeme podívat a vždycky určitě něco nakoupíme. A pomůže vám v tom i maminka? Jo, 100%, speciálně teď v tomhle posledním čísle, tam bylo spoustu jako zajímavých typů, takže určitě. Nákupy s maminkou mě inspirovaly vlastně ve všem, co se týká miminka, protože tam vždycky jsou dobré tipy a vlastně inzerce a v podstatě i upozornění na slevy, takže rádi toho využíváme, protože co se týká miminek, tak máme první miminko a těch nákupů pro první miminko je velice hodně a tím pádem využíváme i slevy, na které upozorníte, že se hodí. Jsou tyhle nákupy s maminkou pro vás zajímavé i jako pro muže, pro tatínka? Určitě, protože já vůbec netuším a bez maminky bych nevěděl jako v podstatě vůbec nic, jo. Takže jako, když nevyrazím, no, tak se to stane beze mě a jako budu mimo hru. A samotný časopis je pro vás inspirací? Jo, určitě. Na 5 minut jako týdně, když to stihnu, tak jo, tak to prolistuju. No. Vy budete mít brzy miminko, za jak dlouho se narodí? No, mám to skoro za týden, takže za chvilku už teď. Co se chystáte nakupovat pro miminko? Tak dneska jsem vlastně koupila madraci, peřinu a rychlozavinovačku. Vy se této akce účastníte v podstatě jako Malvík, jako obchod už 5. rokem. Sledujete nějaké změny? Přibývá těch zákazníků? Změny sledujeme hlavně na sobě, protože reagujeme každým rokem na zkušenosti z minulého ročníku a snažíme se těm maminkám tyto dny opravdu nastavit tak, aby tady našli všechno, co chtěli, co třeba postrádali v minulém roce. Jak je vidět, nákupy s maminkou jsou příjemně stráveným časem v partnerských obchodech našeho časopisu a potěší mnoho čtenářů i jejich ratolestí. A pokud jste to letos nestihli, přidejte se k nám a využijte této příležitosti příště.